takže já jsem Kuba, tady Hugo a tamhle Sam. Čau. Takže Sam ukáže. Já ukážu Jamajku, trapezu a trapezu. Já ukážu Eiffelovku a Bind. A já ukážu otazník a co jsem to chtěl? Split button. Split. Dejte like nebo odběr. A do komentářů napište, jak byste pojmenovali triks otazníkem. Takže trik, který jsme nevěděli, jak pojmenovat.